Subjekt SCP 1915. Kategorie Euclid. Speciální zadržovací procedury. SCP 1915 je drženo v humanoidní zadržovací jednotce, jež si samo upravilo. Nábytek ani výživu není nutné dodávat, neboť si je SCP 1915 obstarává samo. Jeden člen bezpečnostní jednotky musí doprovázet SCP-1915 během jeho každodenní vycházky po označeném dvoře. Drahé či citlivé vybavení se nesmí dostat do blízkosti SCP-1915. Popis SCP-1915 je muž evropského původu průměrné postavy a výšky ve věku 33 let. Po vyšetření jeho osobního života nebyly objeveni žádní příbuzní ani blízcí přátelé. Anomální povaha SCP-1915 se stává z lokalizované kauzální abnormality, která neguje jakékoliv dlouhodobé změny jeho těla, osobnosti, vzpomínek nebo životního stylu. SCP-1915 mění realitu ve své blízkosti podle potřeby tak, aby si uchovalo svůj osobní status quo. Efekty SCP-1915 jsou do velké míry omezeny na manipulaci s neživou hmotou či vnitřními mentálními procesy a nejsou tedy schopné permanentně ovlivnit živé tvory, krom SCP-1915. Nezdá se, že by si SCP-1915 bylo vědomo svých anomálních vlastností a vzhledem k jeho vyjádřené nespokojenosti během několika provedených rozhovorů nad nimi nemá žádnou kontrolu. SCP-1915 si není vědomo svého zadržení a věří, že je stále zaměstnáno v kanceláři nyní zaniklé korporace, kde bylo nalezeno. Následuje dodatek 1915 a záznam incidentů 1915. Incident 1915 a lokace kanceláře korporace. Popis Během svého prvotního zadržení bylo SCP-1915 eskortováno do oblasti 17 mobilní údernou jednotkou Delta 17 Green Caps. Během převozu změnilo SCP-1915 obrněný vůz MTF Delta 17 na městský autobus, kterým SCP-1915 dojíždělo do práce, když bylo ještě zaměstnané. SCP-1915 bylo přesvědčeno, že členové úderné jednotky byli další pasažéři. Agent, který v tu dobu řídil vozidlo, byl na krátkou dobu přesvědčen, že je řidičem autobusu a odklonil vozidlo na obvyklou trasu. Pomocí verbálního přesvědčování ze strany ostatních agentů úderné jednotky se podařilo tento efekt přerušit a SCP-1915 bylo nakonec bezpečně transportováno do oblasti 17 v upraveném vozidle. Incident 1915 B. Lokace, oblast 17, humanoidní zadržovací křídlo, cela 257. Popis Po příchodu do své cely změnilo SCP-1915 místnost na přesnou repliku svého bytu. Elektronické spotřebiče fungovaly bez zjevného vnějšího zdroje energie a koupelna měla přístup k tekoucí vodě i odpadnímu potrubí. Když byly objekty z cely odstraněny, neponechaly si tuto anomální vlastnost. SCP-1915 předpokládalo, že členové oblastní bezpečnosti a výzkumníci byli sousedé a lokální poskytovatelé služeb. Incident 1915-C Lokace Oblast 17, humanoidní zadržovací křídlo, celá 257, údržbářská skříň 17. Popis Ráno po svém prvotním zadržení opustilo SCP-1915 svou celu, přestože byla uzamčená a vstoupilo do blízké udržbářské skříně. Členové oblastní bezpečnosti vyslání na toto místo zjistili, že se skříň přeměnila na kancelářskou kóji SCP-1915, včetně funkčního telefonu a internetového připojení. Když bylo SCP-1915 konfrontováno agenty, omluvilo se za to, že pracuje přes čas, aby dopsal zprávu o rozpočtu, protože údajně potřebuje peníze navíc. Následuje dodatek 1915 B. Záznam z rozhovoru SCP 1915 3. Tento rozhovor byl proveden týden po zadržení SCP 1915. Během této doby si SCP-1915 každý den udržovalo stejnou denní rutinu. Dobré odpoledne, SCP-1915. Dobrý. Mimochodem, to káčko se nevyslovuje. Jste tu novej? SCP 1915. Jste si vědom toho, kde jste? V kanceláři, samozřejmě. Tohle není vaše kancelář. No, samozřejmě, že není moje. Zase povýšil někoho jiného. Ne, ne, tak jsem to nemyslel. Aspoň, myslím. Nebojte, ta se stává pořád. Lidi se na mě kouknou a řeknou si, podívejte na něj, ten už určitě musí mít vlastní kancelář, když to pracuje tak dlouho. Takový odhodlaný muž, ale ne, já mám jenom svoji koji. Takže, kde pracujete vy? Dělám účetního. Pracuju pod Bernsteinem. To je ve třetím patře, ne? Jo, jo, hned vedle kávovaru. Tam pracuje Liza, ne? A... Uh, jo, Mohl byste jí říct, A co já vím, aby mi někdy zavolala? J jasně, to asi. Víte co, zapomeňte na to. Stejně mě akorát odmítne, nic jí neříkejte. Takhle můžu aspoň dál snít. Jo, to je... To je hezký. Poslyšte. Myslím, že na mě už čeká šéf, takže já... Jo, jo, jasně, radši běžte. Určitě budete mít pěkný den. Uvidíme se. Je tu ticho. Pouč se táhne od horizontu k horizontu, její čerá běloba se stýká z červení západu slunce. Nejsou tu žádné okraje, žádné úhly, jenom křivky a jemně vystupující duny, kam až oko dohlédne a ještě dál. Kdyby se na toto místo podíval návštěvník z jiného světa, možná by mu připadalo klidné, dokonce překrásné. Čisté. Já si nic takového bohužel užít nemohu, neboť vím, co leží pod pískem této nekonečné pouště. Kostnice o velikosti planety, sedm miliard lidských duší rozemlatých najemno, takže po nich nezbyla ani stopa. Vím to, protože jsem to udělal já. Bratře, všechno se stane tak rychle, jak má to začne. Všechno to začalo toho dne, kdy si ty, kterého jsem nikdy nepoznal, objevil mou moc. Moc, kterou jsem před sebou ukryl v nějakém předchozím životě, z důvodu, kterým rozumím teprve teď. Hleděl jsem z okna svého bytu na hvězdy, ale místo nich jsem zahledl tebe, hořícího, jak se trháš na kusy, abys tu moc udržel v bezpečí před sebou samým. Nevěřil si sám sobě a rozhodl se s tu moc zahodit. Znal si se až příliš dobře, stejně jako když se já znal sebe. Podle všeho jsem tě ani neměl být schopný vidět, protože můj byt byla ve skutečnosti malá zadržovací cela, přibližně půl míle pod zemí. A něco takového se nikdy netýkalo někoho, kdo jako já žil ve svém vlastním světě. Když jsem spatřil moment tvého skonání, poprvé jsem si uvědomil sám sebe. Nevím, jak dlouho mi to trvalo. Ať už zahodila mou moc jakákoliv část mého já, zahodila i mou vůle a chytila mě do nekonečného status quo, z níž jsem se nemohl osvobodit. Věčnost vyplňování papíru pro zaměstnavatele existující jen v mé hlavě. Falešných schůzek ráno v devět s nikým. Imaginální lásky k neexistujícím ženám. Věčnost unavené, hrozivé průměrnosti. Ale to skončilo tu noc, kdy tvá duše hořela v atmosféře, jako ta nejosamělejší zavěst. Probudil jsem se. A zemřel jsem. Protože to, co v té malé cele zbylo, už jsem nebyl já. Nikdy jsem nebyl nic víc než červ, který se od všech ostatních odlišoval jenom tím, že jsem měl o trochu větší kontrolu nad hlínou, v níž jsem se plazil. Nikdy mě nepovažovali za nic víc než za slabého ohýbače reality, člověka s introvertními schopnostmi a neurozou, který by pravděpodobně nikdy nebyl velkou hrozbou. A, a měli pravdu. Osoba, již jsem byl, SCP 1915, jak mi říkali nebylo nic víc než to. Ale objekt číslo 1915 toho dne zemřel, když sledoval padající hvězdu. Věc, která potom zničila strážné u své cely, jako kdyby byly pouhým hemizem, která srovnala oblast 17 se zemí a která vše zasypala tímto krásným bílým pískem, jež hřeje podchodily. byla naprosto něco jiného. Nebyla to entita, protože to by implikovalo nějakou osobnost a tahle věc žádnou neměla. Ani účel, Protože činy té věci žádný účel neměly ani tenkrát, ani později. Nebyla to ani vůle, protože to nic nechtělo. Ani pomsta, či nadvláda, svoboda, nebo naprostá moc. Ne. Kdybych měl tu věc jakkoliv popsat, byla by to absence. Prázdnota tam, kde měla entita být. Chybějící účel, nemyslící síla bez jakékoliv vůle. Absence. Písek pod nohama je stále horký. To znamená, že slunce na obloze stále pálí. Zajímalo by mě, proč ho ta věc nechala na pokoji, když všechno ostatní bylo tak rychle vymazáno. Mohlo by se to přeci tak jednoduše natáhnout k obloze a uhasit ji. Kdyby to bylo něco jiného, předpokládal bych, že je to kvůli zesměšnění památky lidstva. Zesměšnění té části já, která zůstává v těle jako tvrdohlavá blecha. Ale tohle udělala absence. A ta se neposmívá. Po zničení oblasti 17 brzy následoval opětovný úder. Nejdříve to byly pouze standardní zadržovací týmy, byť jsem si jistý, že by víc než stačilo na jakoukoliv anomálii, o níž se nadace myslela, že byla zadržena v oblasti 17. Když se ti muži nevrátili a ani se neohlásili, přešlo se na serióznější opatření, Oblast 17 byla vždy izolována, tudíž mohla nadace jednat s volnou rukou. Bojové letouny, odstřelovací týmy, letecké bombardování a dávky výbušněn. Nadat se udeřila horkem, hromem a zuřivostí na to, o čem si stále mysleli, že je SCP-1915 jako ohnivá boží pěst. Kdyby to ještě bývalo skutečně hmotné, pochybuji, že by z toho zbyl by jen popel. Ale ať už v tu chvíli byla absence cokoliv, roztrhaný tvar těla kolem s ní neměla nic společného. Prostě tam jenom tak stála a všechno to snášela. Nadační zuřivost se brzy vyčerpala. Potom se ta věc rozešla a ani nikam moc nespěchala. Celé dny jenom pomalu šla, zatímco nadace na ní házala vše, co měla. Sledoval jsem ze svého zámku, jak to šlo bez pocitu a bez starostí pouští, jež to za sebou nechávalo. Stejně nemilosrdnou a nezastavitelnou, jako její posel. Nejsme to úplně sami. Někteří otravní tvrdohlaví nesmrtelní stále ještě žijí. Na jiném kontinentu stále kráčí prastarý muž, mučený třemi posměšnými hlasy. Doufal, že až bude poslední, dovolí mu spočinout. se. Kde si zemí je duše, dusící se, zatímco země kolem pomalu drtí její příčetnost na prach. Z jeho vězení se zlata a hrubínů není úniku. Inda leží v písku, kdy si usměvavý bůh jehož postavu teď zakrývá poušť. Neodporuje tomu. Kdy si slíbil světu svou lásku a slíbil lidstvu hvězdy. Mezi prsty mu protéká písek, kdykoliv se pokusí znovu zažehnout svůj oheň. Svůj led. Ale jeho plamen vyhasí ná, A všichni jsou mrtví. Dohořeli. Když vyrazíte na cestu... Dřív nebo později někam musíte dojít. Nehledě na snahy ostatních a tak absence dorazila k prvnímu městu s pískem v patách jako s poslušným psem. Samozřejmě už předtím míjela vesnice a městečka, ale ty absenci nezajímaly dostatečně. Zkrátka jenom prošla kolem a přenechala je písku, který měl jenom jediný cíl. Absence pokračovala ulicemi města, zatímco mobilní úderné jednotky bojovaly a umírali, aby dali civilní populaci pár dalších minut na evakuaci. V tu chvíli už bylo samozřejmě nemožné zakrývat, co se doopravdy dělo. Jak jedna ulice za druhou mizely pod vlnou písku. Nadace se samozřejmě pokusila všechny evakuovat, jakmile jí došlo, že absenci nezastaví. Ale jestli jsem se něco naučil ze své epochy korporátní práce, tak to, že organizace tak rozsáhlé operace by zabrala více času, než nadace měla. Je zázrak, že se jim podařilo zachránit tolik lidí. Co se zbytku týče, Čekalo to, dokud nepřišla noc. Dovedu si představit, že to musel být zvláštní pohled na tu jedinou osamělou postavu stojící v ledovém světle jiných světů na prázdné křižovatce mezi finanční a obytnou čtvrtí, kudy kdysi vedla železniční trať, než se staré lokomotivy vyřadily a nové je nikdy nenahradily. Já. Čekalo to. Dokud na nebe nevyšly hvězdy. Potom to zahořelo. Bez tepla. Bez světla bez života. Vypálilo to díru skrz město a nebylo nic, co by jí mohlo zaplnit. Realita nesnese vákuum, říkalo se kdysi, ale absence předvedla, jak málo jí na realitě záleželo. A tak to bylo pryč, prostě jen tak. Jak se dá něco takového vysvětlit? Jak popíšete něco, co tam není? Jeden moment tam bylo město o pětistech tisíci obyvatel a druhý moment bylo pryč, na to místo nepřišly ani písky, byla to jenom pouhá jezva. Nebylo to nic. Myslím, že tenkrát Daci došlo, že nemohla bojovat sama. V následujících několika měsících pochodu absence se nadace obrátila na své občasné spojence. Koaliční mágovrazy a jejich termonuklární bomby, iniciativní paladiny se svými svatými artefakty, odstřelovací pušky nebo svaté meče, zápalné bomby či bojský zásah absenci to bylo jedno. A nadaci brzy došli spojenci, na které by se mohla obrátit. Potom přivolala na pomoc své kdysi zaryté nepřátele. Požírači Inkoustu zaplétali své umění v příšerných vzorcích, jež by zničili mysli kohokoliv. Archivisté a knihovníci vystoupili z průchodu s vědomostmi stovky tisíců světů. Mechanečtí titáni otřásali pustou bělobu písku s kovovým řeměním. Ale absence to bylo jedno a nadaci brzy došli nepřátelé. Ve své poslední chvíli zoufalství učinila nadace svou poslední a nejbolestivější zradu. Žalářníci vypustili na svět své vězni. Někteří z nich mi připadali paměti hodní, ale pochybuji, že absence by souhlasila. Ve zničené krajině města, kterému se říkávalo Boston, byla ta věc napadena dvěma bratry. První byl divoký a ten druhý zamlklý. První násilný, ten druhý opatrný ale přesto bojovali s překrásnou jednotou, která brala dech. V jejich očích jsem viděl, že se neznali dlouho a že bojovali proto, aby měli často napravit. Viděl jsem lítost a naději, hněv a zoufalství. Ale nejvíce mi v paměti utkvěla jejich prostá potřeba. Být. Rád bych věřil, že bychom bývali byli jako oni, kdybychom se potkali, bratře. Bojovali s vervou tisíců let samoty. Nestačila to. Ve zničeném údolí, které kdysi bývalo součástí Černého moře, jsme nalezli samozvaného boha. V jeho očích nebylo nic než sebejistota, když rozhodil samotnou realitu. Ohýbala, a přetáčel nejzákladnější zákony vesmíru, aby mohl absenci zničit. Země zmrzla, bublala žárem a pohybovala se. Vzduch nemocně ječela, a onen bůh tam stál v kabátu z blesků, zatímco se samotný čas sápal po absenci svými pařáty z nebytí dokud se Bůh nestřetl s chybějícím pohledem absence. Dokud jeho oči nespočinuli na ničem, co se táhlo do nekonečna. Dokud ani on nestačil. Před zdmi prastarého města Ako, zatímco se město topilo v rostoucí poušti, k nám přistoupily dvě postavy. Jedna se čtyřma nohama a parohy s korunou z ledu a galaxiemi v očích. Byla to stělesněná moc, ta druhá byl obyčejný pokorný muž, jehož láska k bytí se však táhla až na okraje vesmíru a jehož soucit by mohl projít i ty nejhlubší místa pekel. Neměl nic společného se slabostí. Z těch dvou nevím, kdo byl uchvatnější a kdo byl děsivější. Setkali se s absencí svou pouhou vůlí a když jsem ucítil, jak na nás tlačili, myslel jsem, že se rozbrečím. Nic přece nemohlo vydržet přítomnost něčeho takového. Nic by ani nemohlo chtít. Ale absence byla méně než nic. Nekonečně méně. Řekl jsem ti, co se stalo s milosrdným panglosem. Z toho druhého zbylo ještě méně. Měsíce proti nám šly, roky, desetiletí. O samotě či ve skupinách, se zuřivostí či s prázdným výrazem. Nadační vězni se vrhali proti absenci. Nedovedu si představit, jaké důvody pro své činy každá z o nich anomálií měla. Ale kdybych měl hádat, řekl bych, že myšlenka sdílení existence s věcí, jako byla absence, doháněla k šílenství. Nemám jim to za zlé. Ale nakonec se vězeňské cele vyprázdnily. Stejně jako svět, ze kterého se kousek po kousku vytrásal život. Zrnko po zrnku písku. Dokud nezbylo nic, jen jedno město. Nevím, jakou silou mi bylo dovoleno vyslat své smysly dopředu, zatímco absence pokračovala k té pevnosti, v jejím slabém obětí byly poslední lidé. Jak písky kolem pohřbívaly poslední stromy, které v této zemi kdy porostou. Cítil jsem každý slabý záchvěch v života na tom smutném místě, jako plamen lavné svíčky těsně před úderem tajfunu. V tu chvíli, kdy světlo západu slunce tančilo v barvách červené a oranžové na bílem, jsem je všechny cítil. Pro tebe, bratře, jsem byl svědkem. V malé, úzké místnosti seděla žena u nohou své ještě uší postele a nemohla se přimět k modlitbě. O matku přišla, když byla ještě dítě a i když už nebyla mladá, její rysy stále nesly stopy po tom incidentu. Její matka stála před požíračem dětí a nevzdala se, takže když padly obě, zpívala píseň k chvále svého boha. O otce přišla v prvních dnech války proti absenci, kdy paladení ještě pochodovali vůlí boží v očích. Její otec byl věřící a vždy jí byl v životě pevnou oporou, kotvou, kterou nepohlo nic nad krom lítosti. Slívil jí, že se vrátí. Neměl v úmyslu lhát. Ale jeho Bůh ho opustil, když na tom záleželo nejvíc. Opustil je všechny. A Naomi teď klečela u nohu své úzké postele a nedokázala se přimět k modlitbě. Takže místo toho zaklala. Níže pod několika tmavými sklepy, kde se kdysi možná skladovaly síry, si žena kolem 40 let hrála s rozbitými hračkami. Když byla mladá, vyráběla úžasné věci. Takovou nádheru. V každém rysu její předčasně staré tváře jsem viděl to, co mohlo být, kdyby nebylo absence. Kdyby nebylo mě. Pod slabým světlem a za tichého zvuku prstů na strouchnivělém dřevě jsem viděl smrt potenciál. Smrt veškeré možnosti. I když byla Izabel tvrdohlava, jako vždy, věděla, že to bude její poslední hračka. To už je jedno, pomyslela si. Podneško dnešku nebude nikdo, kdo by si s ní hrál. Na střeše nejvyšší budovy, co ještě stála, sledoval postarší muž, jak svět přicházel ke svému konci. Když se býval agentem na dace, jedním ze stovky tisíc připravený a stabilní. Jeho úkolem byl instruovat nové agenty ohledně toho, co se sluší, aby agent dělal a jak by měl přemýšlet. A ve své práci byl velmi dobrý, protože jeho rekruti obecně přežili dost dlouho na to, aby mu poděkovali. Ale čím byl teď, Uvažoval, zatímco sledoval, jak se písek valí přes chabou poslední linii obrany, kterou několik odolných hlupáků zbudovalo o den dřív. Jeho muži a ženy byli všichni mrtví. A on věděl jen to, že všechny ty roky jeho tréninku a zkušeností byly na konci toho všeho méně než nic. Už nebyl agentem, protože už nebyla žádná agentura. Už nebyl učitelem, protože studenti byli pryč. Už nebyl mužem, protože No, to by se neslušelo opakovat. Už nebyl ničím a to byl ten nejkrutější vtip. Už nadále nezáleželo na tom, zda absence přijde, pomyslel si. Už v ní stejně byly lapeni. Stařec za sebou uslyšel zvuk a ohlédl se. Načež uviděl malého muže v pomačkaném šedivém obleku s promáčknutým kloboukem, který někdy možná býval Fedorou. Muž se na starce podíval, ale nic neřekl. Lombardy mu pohled opětoval a nevěděl, zda se má smát nebo brečet. Brzy na tom už nezáleželo. Takový byl konec. Tichý, neslavný, bez jakýchkoliv hrdinských činů a velkých skutků. Bez domýšlení nějakého většího smyslu. Jeden večer byla na planetě zemi lidská rasa. Ten další už tam nebyl. A to bylo všechno hvězdy na tebe nečekaly, bratře. Když se vzal mou moc a schořel se vysoko na obloze, hleděly na tebe a necítili nic. Hvězdy nečekaly ani na lidstvo, nehledě na to, jak slibní jim to mohlo připadat, nebo jak moc v něj jiní věřili. A co absence? Co já? My jsme... Já jsem podle všech možných měřitelných údajů to nejhorší monstrum, které tento svět kdy poznal. Možná kterýkoliv svět. A i přesto všechno, bratře, teď vidím, že hvězdy čekají na nás. Na mě. Kde je v tom nějaká spravedlnost? Nehledejí. Neboť v tom žádná není. Přesto však zůstává pravdou, bratře, že hvězdy nečekají na tebe, ale čekají na mě. Čekají, až je vezmu do svého oběti. Nemyslím si, že to potrvá dlouho.